ani v gala. Tak jsme se zase po roce sešli v klubu Trezor. Na tuhle skvělou událost se sjeli hosté z celé řady sportovních oddílů TJ Bohemians. A že jich je. Takže o zábavu a dobrou atmosféru rozhodně nebyla nouze. Součástí programu byla parádní módní přehlídka, která představila novou kolekci merče Bohemky, která je fakt boží. Holky a kluci z Bohemky předvedli profesionální show s vymazlenou choreografií. Jo, a pokud toužíte po bohemácké bikině, tričku nebo kšiltovce, už brzy budou v e-shopu na nových klokaních stránkách. Po dlouhých letech čekání byla úspěšně zahájena výstavba nové provozní budovy ve sportovním areálu na Hagiboru. Celým večerem provázel skvělý Pepa Wagner. A Pepa nejenže skvěle moderoval, ale rozjel i pár super songů, které jsme si s ním všichni rádi zaspívali. Zlatým hřebem večera bylo ocenění všech úspěšných sportovců. Rozdala se spousta krásných a zasloužených cen. A bylo jich 148. To znamená, že se na pódiu vystřídal skoro celý sál. Nyní už můžeme s jistotou říct, že Bohemka je opravdu úspěšná. Účast v evropských projektech otevírá dveře grantovým příležitostem, které nám umožní další modernizaci sportovní infrastruktury. Nezapomnělo se ani na tradiční síň slávy. Pro fanoušky Bohemky je dodnes nespochybnitelnou ikonou a inspirací pro další generace a jako čestný předseda fotbalového klubu Bohemians Praha 1905 aktivně přispívá k rozvoji a propagaci fotbalu. Nechyběl ani přípitek na úspěchy Bohemky v roce 2025. A protože sportovec je taky jenom člověk, afterparty byla velká jízda v klokaním stylu. Takže pokud jste to nestihli, příští rok se určitě vidíme zas. A přejeme všem sportovcům spoustu dalších úspěchů. Nejen sportovních, ale i osobních.